obrat dovnitř hřiště, popotáhneš, dáváš nahrávku, ten s tím popojede, najíždíš si na prkna s přechodem, dostáváš ji zpátky, jedeš na svoji bránu. To znamená, tyto dva jedou na svoji bránu, tady ty dva na svoji bránu. Furt, takže s ním jedete 1-1, jeho smůla, není schopný zakončit. Pro útočníky střílejte pak přes beky. Pokud si vás dobře najedou, dobře si vás drží, vystřel mu to kolem nohou. To vychoukni, cvakni to kolem nohou, pro golmany je to těžší. Neuskupovat, neuskupovat.